Tak jsme dorazili na letiště a vlastně dneska celý den budeme cestovat víceméně. Jinak Byla se nachází mezi terminálem 1 a terminálem 2. Tak tady se dá koupit za pár korun jídlo. A tady je automat, kde si můžete dát kafe, kdo má rád, za pár korun. Koupíte si bilet snídaní, zaplatíte a pak chcete sem dát kafe. Jo? Tady jenom si dáte automatu. Bilet si koupíme jídlo a jdeme si hned u patrovej sednout v Burger Kingu, kde si sedneme a v pilu to sníme. Tak moje snídaně zbyly. Sekaná v houšce, 30 korun, čokoláda za 30 a matonka za 19 korun. Jo? A my se pěkně posnídáme v Burger Kingu.